Ale pak tady, a to je pro Moravu typický, to, co nevystupuje v té míře v Čechách, Čechy a ta kultura vůbec tam, pokud se vodí dá mluvit v tom smyslu, třeba literárním, literním a tak dále, tak je to soustředěno tam vesměs na jedno jediné místo, a to je Praha. Samozřejmě i tam mají svou Plzeň a Hradec Králové a tak dále, to jistě, že jo. Ale naprosto ne v tom smyslu, jako je to zcela samozřejmě v Německu, kde takový je, kdyby Mnichov, ale třeba i nějaký ty Drážďany dneska a ty další místa, třeba i mnohem menší, já nevím, Frankfurt není malý, ale Bonn a tak dále. Prostě všude, kam vyjdeš do nějakého německého města, tak tam je to sebevědomí, ty samosprávnosti a kulturní soběstačnosti. Žádný Berlín, ani Bonn, ani já nevím, co jim nediktuje absolutně, a už vůbec ne všem Němcům, že by tam jedině byl ten rozum stesený na hromadu a tam jedině by byl ten kulturní odkaz. To, co pro nás je samozřejmě i tady na Moravě ještě, ale v Čechách úplně, jo, tam vůbec o tom nikdo nepochybuje, o roli ty Prahy, jo, s tím marně bojoval třeba Bezruč. Ale nebudeme tedy proti pražský. Já jenom konstatuju, že tady je k dispozici zcela jiná, tedy jiný základ, než je to tam u těch Germánů, anebo vůbec už třeba samozřejmě, než to bylo u Řeků, kdyby to byl ten soubor těch městských států, těch bylo strašně moc. A oni měli všude svou své právnost. To my bohužel postrádáme. Musíme si představit, že tady je k dispozici jako ten výchozí, ta výchozí materie je slovanstvo. A to slovanstvo bohužel má tendenci k tomu se rozprostranit do šíře, do horizontály. Bohužel nám není tak příliš vlastní ta dimenze výšková. A to je to, co říká Holand v takovém zoufalství, že jo, bez ryzí transcendentály se žádná stavba nedostaví. Nikdy, ach, nikdy nedostaví. Srovnejme to s jinýma slovanskýma národama, hlavně teda s Rusama. Dokonce je to modelově to stejný, tam prostě Moskva, že jo, a Báťuška, car, Moskva daleko, pámbu vysoko, a všude jenom jako ostatní je planina a bažiny. To vystihl geniálně ten Alfons Mucha na tom svém vstupním obraze té slovanské epopeje, že jo, jak tam poslouchají, jak se řítějí ty kopytka těch avarů, a oni se schovávali do těch bažin, jenom vytáhli stéblo, schovali se tam a dýchali tím stéblem, až se avaři přivalili, tak se vylezli. Čili prostě u nás je taková tendence osudová držet se strašně v lajně, nevystrkovat nikdo hlavu nahoru, a kdo, tak ten přes ní tvrdě dostane. To je něco, co je naprosto třeba nemožného v Německu nebo na to, v těch latinských národech. My nemáme v tomto smyslu tu patřičnou hrdost. A když tak jedině tu šťouravou, tu buřičskou, tu bourací. Ale tu pozitivní něco postavit, to bohužel je tady málo. Tak samozřejmě nemůžeme se s tím spokojit. Ale musím říct, že i když tady na Moravě by to bylo stejně problematický mluvit o postavení těch měst, zejména proto, až tam do nich pronikal ten německý živel velmi silně, takže je tady něco, co tomu diktátu toho jediného centra, ty carské stolice u nás, ty Prahy, která velmi využívá ty naší vlastnosti se schovat, nevystrkovat hlavu, a ty naší nehrdosti, abych tak řekl, někdy i zbabělosti. Takže v té kulturní oblasti od vystoupení toho Sušila tady bylo pár takových středisek, které se tomu mocně vzepřeli. A to v žádném případě nebyla ani tak ta města, to je důležitý, ale byly to osobnosti. Prostě, že už to dál nešlo. Takže jako z nějakého bahna vyšlehne nějaký ten gejzy nebo nějaký nádherný květ, a ty pak oslňujou a samozřejmě dokážou přebít třeba celou Prahu.
A mezi ně platí samozřejmě ten Josef Florián, ale byl by to i ten Otokar Březina, ten převážně, a byl by to samozřejmě i třeba Jakub Deml. O nich se trošku víc zmíním, až patří i do mýho rodokmenu bez pochyby, ale současně musím říct, že to nebyli jen oni, když se nebudeme šířit o těch dalších. Ale tady co, když si vemeš mapu, zejména západní Moravy, Vysočiny, tak tam co, skoro nějaká oblast, obec, tak jsou takovýhle veliký zjevy, tam třeba v Úhřínově by to byl ještě Zahradníček, na těch českých hranicích už by to byl Rejnek a tak dále a tak dále. To by bylo hodně lidí, ale byli tady i lidi veliký a to je potřeba říct. A tady nemůžeš sedět týden, ale hrozně rád bych na to téma mluvil a taky to dneska se snažím zastávat velmi nekompromisně. Že si myslím, že ta dnešní bída té situace přece jenom kulturní, jsme už 20 let pro Boha po tom roce 89, jo. A takže především v tom, že tady došlo k roztržení, ty tradice se zobrazuje jako rouchou nesešívaný, no tak tohoto roucha, ty tradice, a to je neštěstí hrozný. Oni samozřejmě na tom měli velkou vinu, ty komunisti, ale na tom máme stejně vinu i my, že my vždycky musíme z extrému do extrému a že skutečný výsledek kulturní, to jsme o tom nemluvili, ale že i to naše oslabení, aby ta situace nebyla málo složitá, je i v tom, že my dneska netvoříme pořád ještě jeden národ, i kdybychom připustili, že je moravský nebo český. Ale my si musíme uvědomit, že tady bylo ve vrcholných dobách až 1,5 milionu příslušníků strany. To není malé číslo. Každý z nich měl svou manželku, měl 2-3 děti, měl švagra, měl tatu, měl tchána. To, když si znásobíš, tak ti to dá minimálně nějakých 60% obyvatelstva. A to s náma jde. Ale my se dneska tváříme, že ta komunistická stránka té naší minulosti, že to nikdy nebylo. Ani v té oblasti, řekněme, duchovní. Ale to je strašná chyba. Protože samozřejmě, že byla, ona třeba za první republiky byla dokonce jedině dominantní. Byli lidi, kteří to tomu stavěli hráz, to byl právě ten Březina, Deml a tedy ten Florián. Ale ty vrcholky, které i dneska jsou jako běžně braný za projev české kultury, to byly většinou lidi ostře levicového charakteru. A ty tady jsou stále s náma. A mají třeba některý z nich i velmi upřímný moravský ambice, to bylo dokonce i za komunismu. Jak s tímhle tím se... Takže my nejsme roztrženi jenom na téma Čechy, Morava, ale jsme roztrženi i na téma vlevo, vpravo.